Cenej, to bylo výborný. Tak se tam taky tak hodně. Jako nám mluví. Takový aha, trošku, nevím. No. Vím, že ve tvý náručí pojď. Ztrácím hůtu za ruční. No, a na něj by ses jako tak smála, tak už přestala tolik smát. Abychom tam jako zbytečně nedávali důvod jako k nějakým příběhům, že? Ha ha ha.